Zdravíme celou M-Dance Crew, ale především tebe, Maro. Asi jste si mysleli, že jsme připravili nějaký dojemný sestřih z našich tanečních videí. Omyl. Dovolili jsme si z tebe trošku vystřelit. To čumíš, co? Ženy. Čau, ženy. Ahoj. Včera to tam už povedli dobrý, co? Čau, ženy. Ahoj, ahoj. Nekůř. Jsi hrozná. Nekůř. Nekůř. Hrozný. Jsi hrozná. Jani, ahoj. Čau. A proč tady toto pěkný nechodí tančit? Čau, ženy. Ahoj, Marie. Čau. Toto jde k nám? Marie, co tam dneska dělat? To bude taková feelingovka, jako vůbec to nešlo napočítat, to bylo hrozný, jo? Ale bude to jakože takový ladies, jakože raz, dva, tři. Já jsem to normálně nemohla napočítat, úplně divný rytmus, prostě nešlo. To není těžká vazba. Ne. Pojďte nahoru už, než přijdete zase o čtvrt. Čau, Marie. Čau. Zase pozdě? Ženy, dáme houseovou rozcvičku? Ale já mám house rád. 5, 6, 7, 8. Ne, ženy, stop. Já potřebuji, abyste mi dělali tady toto. Tady toto, jak na obláčku. Jo? Znova. 5, 6, 7, 8. Lepší. Nesnáším house. Co je? Jste ještě ožralý, ne? Co je? Šuklasis? Kroužíme. Ty jsi zase ožrala? Ty zase chlastalas? Ženy, dnešní vazbu vybrala Nikča, tak když tak potom zmateju. Holky, to nebude těžká vazba. To dáme. To je jednoduchý. Tak co, jdem na to, ženy? Zapal si. 7, 8, hop, 2. Ne, ženy, já potřebuji, abyste byli takhle nízko. Ty, ale to nejde jako. Jako já třeba nemám žádný rozsah a udělám to. Ženy, a teď je tam taková ojíždička, tak do toho běžte tak jako lascivně. 7, 8. 1, 2, 3, 4. Marie, to nejde. Musíš! Ženy, ale dejte mě ty lokty výš. Neksichti se. Ty jsi dneska nějaká hezká. Namalovaná, že? Ty jsi dneska nějaká jiná. Nenamalovaná. Aha, to bude ono. Ženy, máte obličej, ruce, zadek, boky, prsa. Jak kdo tedy, že? Ženy, buďte sexy. Teď, Marie, já si to ještě nepamatuju, můžeš trošku pomalejt. A to ještě nebyla na Sanchezovi. Ženy, a teď to zatancujte. Ženy, a teď mi to zatancujte jako ženy. Ženy, dáme nějaký dancehallek, co? Tak, ženy, chcete se napít? Zbytečný. Znova, 7, 8. Hej. Jedu, ženy! Ne. Chcete na záchod? Zbytečný. Ženy, a teď tam budou 4 doby. A to je váš freestyle. Jo, takže různý ojížděčky, jo, feeling hlavně. Ženy, já potřebuji, abyste do toho dali ten feeling. Marie, prosím tě, jak se to dělá tím hrudníkem? To je prostě feeling. Já nevím. Jo.
tváříte jako mrchy. Ženy, ale prožijte to trochu. Chuze a la Kristus. Ty máš nový tepláky? Tělo už 2 roky. Fakt? Ty máš nový boty? Tělo už 2 roky. Fakt? Pojď sem, pupi. Heteračko. Z čeho jsi tak mokrá? Ty jsi nedělala. Takhle jsi mokrá ještě nebyla. Ženy, natočíme to. Pojď, to dáš. Točnem to, ne? Pojď, hecni to. Natočíme to? Hajzl. Ženy, a pojďte ještě jednou a pro mě. Tak se snažte. Ženy, dáme fotku? Teď? Ženy, a teď ukažte, že jsme jedničky. Ženy, a teď něco za obličejem. Ženy, a teď nějakou voukovou pózu. Co? Já nevím, mě to nudí. Já se nudím. Pojď za mnou, pojď. To je medvídek. Ženy, dívejte, to jsem si říkala, že bychom mohli dělat jako příště. Jako přijde mi to zajímavé. Maria, dneska to potěž? Sanchez, na tebe. Ty, Niky, a pojedeš na to SDKčko? Já nevím. Musíš. Ženy, ale prosím vás, udělejte si pěkný vlasy, jo? Žádný tady a Verka. Pojď sem, to byla dneska nějaká divná. Ty ne, nemůžu na nás práce. No nevím. Co to bylo za medvídka? Jo, hajzl. Hajzl. Ne, to nedělám. Ano, děláš. Vy mrchy. Doufám, že ti to pobavilo, jsme super banda lidí, jen tak dál. Let's go! It might seem